Takže čau lidi, já vás vítám u našeho nového let's play z Minecraftu neboli z Jogboxu. Sakra. Jogbox. Sakra. Se mi to tady takhle ukázalo. No, tak. Necháme to takhle třeba. Co tam dáme? Indian. Co nám to asi vygeneruje? Nevím. Tak já počkám, než se mi to načte. Tak. Savují se nám čanky. Tak jo. Asi bych měl mluvit trošku nahlas, protože mi to tak nejde. Tam jsou vesničance. Mám začáteční legy jako vždycky, takže já vypnu nahrávání a až to půjde normálně, tak se vám ozvu. Tak jo, už by se mi to tak nemělo lakovat, ale pořád se to laguje, ale to je jedno. Au. Tak. Nebo tak, já nebudu teda Jogbox, jak už jsem říkala, a máme tady hned vesničku, což je dobré. Já si zase zapomněl zapnout stopky, což nevadí, skončíme trošku dřív. Špatně můžu, nahráváme tak trošku. Tak jo, tady hned máme na restinování proto. Bacha, procházím já. Tak, co bych jako tak pro ní udělal? Kočka, zabij mi. Pojď, no, pojď. Leka, pojď. A ona je silná. Umře. Mám XPčka. Aha, má fakt lávy. Krutý kočka. A teď se robit, já chci. Pojďem, Jo! A první level. Tak, já jsem tam viděl šelmu, tak já na tu šelmu, umři šelmu. Epic win on the šelma. Tak. Nechci nám to regenerují HPčka. Sakra. Tak nic no. Krysa. Ta by nám z ní mělo vypadnout. Semínka. Dobrý. Že ty krysy můžu takhle nosit. A musím mít plnou ruku do řeči. No, tak jo, asi. Sorry za lagy. Až je vůbec nemluvím, ale tak, kadím na krysu. Já si tu půjdu vykopat pár stromků a udělám si domeček. Ano, takhle to udělám. Myslím, že je trikapitátor, takže to půjde lehko. Vykopu si tak 3 ty stromky a mám to. Tak, jo. Pokud mě znáte, jsem měla 70, jsem měla jenom 3 odběry. Měl jsem tam své vlastní jméno, ale to je jedno. Asi vám ten kanál neřeknu. Tak, tam jsem taky točil, ale jenom takové malé. Jsem tam myslím pár videí z Call of Duty a tak. A Call of Duty taky budu točit. A jo, chtěl jsem si udělat nový let's play na jak se to jmenuje? Jo. Udělám si nový let's play na asi jsem si jakože Minecraft mám koupený, ale tak mi se nechci kupovat úplně všechny hry. Call of Duty mám koupená taková, chci mi kupovat všechny hry a které ty mám málo peněz, takže já jsem si teď stáhla Sniper Elite 2 V2, anebo jako ještě se mi to stahuje, a takže to asi si na to udělám tam let's play a proto se mi to asi tak laguje, ale mě se to laguje i předtím, takže nic.
Tak. Asi si to uděláme z toho jungle vodu. Tak. Aha, no tak nic no. A něco se necháme na uhlí. Aha, já jsem blbej. Třeba taky se necháme na uhlí. Tak, máme toho dost. Tak. No. To můžu dát. Tak. Jo, a já nechodím po to. Kolik tam toho je? No, tam toho je dost, ještě popadalo. To vezmem. Tak. Tak jo. Si to vezmu sugarcane. Jo. A nevím, jsem chtěl udělat první jsem to chtěl udělat ten jako tam display na Hack Slash Mine. A to jsem nějak popadil, nevím čím to bylo. Teď jsem zarapoval jako pořádný rapper. Ale fakt nevím čím to bylo. Tak jo, asi napapám. Těch kraviček. První. Počkej, se ještě něco kouknu. Mám to na easy, dobré. Měl bych si udělat přístřešek dřív, než bude noc. Teď natáčíme 6 minut. Tygr. Nágy. Co to je? Dobré. Já mám fakt lagy. Sorry za to. Tak jo. Dík za pomáhání. Asi jde zabiju. Bum. Já jsem chtěl lag. Jo. Tak. Já ještě zabiju krávu. Asi se uvidíme v té vesničce, protože to je jediné, je tam hezké. Tak, já si teda udělám... Jo, co jsem to zabudl, já jsem si přece chtěl ještě vykopat nějaké ty suroviny. Tam přece bylo... Asi vykopu takových 9 koblů na 3 krumpáče a... Ne, 12 koblů. Vej to. Co z toho asi vypadne? Ten Enderman je ale čvorka. Tak. Kurně. 7, 8, 9, 10, 11, 12, hop. Tak. Hustý, to vypadá krutě. Takové parkour. Jaká krysa. Lak. Sorry za lak. Jo, mám 5 semínek. Jak mám další? Nemám další život. Co robíte vy debilní chalani? Asi si tu vykopám pár vln. Ne. Prosím, ať je tu ještě jedna ovca. You arrive. Jo. Krutý, přísný. No, oni podle mě jdou oba dva. Ne. Jsem nedomyslel. Tak jo, no. Je tu někdo? Bydlí tu někdo? Tudí za bydlení, no. Tak jo. Jak dlouho to kopeš, ty sun? Aha, to bylo zámka. Tak jo, no. Mood brick. Dík za mood brick. Tak. Budu doufat, že slyšíte ty zvuky té hry, protože mám weddingy, nic tam nahlas.
Doufám, že je slyšíte a pokud slyšíte takové blbosti, tak... To je moje! Tady je moje! Mám jít pryč. Dobré, tak já jdu. A ty to slyšíte asi moc. Tak ano. Tak. Hej! Ty jedna čorko. Dík. Tady je to pěkně udělané pro můj baračik. Co jsem nechtěl. Tak. Máme to tady, tak jo. Takže já začnu. No takže já se vám... Nebo tak. Ještě uděláme jenom takovou tu základní tu. No jo, tento díl bude trvat asi tak 11 minut, teď je to 9:24 teď. Tak. Nesymetrické. Nesymetrické. Nebo počkat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Teď v tom případě je to, počkat. Je to 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 11. To nejde, to je muselo být ještě jeden bokal. Kadím na to, prostě to udělám tady. No, vlastně. Jo, je to dobře. Tak. No, takže já ten barák udělám offscreen a tady bych se s váma rozloučil. Takže čau. No, aby si to, ne, vlastně já nemůžu psát. Takže čau. Budu nahrávat.